Hezký den, přátelé. Vítejte ve městě Libáň, které je v posledních letech na vzestupu a místní rozvoj je vidět takřka na každém kroku. Právě se nacházíme na místním náměstí, kde jsou potraviny, restaurace, cukrárna a výborná pekárna. Také tady je tenhle krásný park s venkovní posilovnou, dětským hřištěm a hned naproti se nachází základní škola. V neposlední řadě Libáň disponuje také školkou, koupalištěm a sportovním areálem s multifunkčním a fotbalovým hřištěm. A v tomhle parádním městečku mám pro vás nově ke koupi perfektní stavební pozemek, který se nachází v téhle ulici Českých bratří. A pokud se něco nezměnilo, tak je to jediný nabízený pozemek, na kterém může stát váš nový dům. A třeba takhle by mohlo vypadat. Velikost pozemku je ideálních 1070 metrů čtverečních. Jeho orientace je na jihozápad a díky tomu vám do zahrady bude slunce svítit po celý den. Na pozemek je již přivedena elektřina, obecní vodovod, kanalizace i plyn, takže všechno, co váš dům bude potřebovat. A více informací, jako vždy, najdete na mém webu jaroslavkraus.cz. Mějte se krásně.